Domov svaté rodiny v Praze už 30 let slouží lidem s mentálním postižením. S pomocí arcidiecézní Charity Praha a pražského arcibiskupství jej založila sestra Aquinela z kongregace školských sester de Notre Dame. Jednou z prvních, která se přidala, byla zdravotní sestra Ludmila Uhrová. Sestřička Aquinela vytipovala, na kterém oddělení kdo bude, a vždycky jednoho zaměstnance poslala na týden, na 14 dní k tomu člověkovi, který měl být přijat do domácího prostředí. Tam jsme se s ním seznámili, rodiče nám vyprávili o tom, jaký prostě mají vklady a nedostatky. A bylo to vlastně o tom připravit to prostředí pro ně, ten začátek. V roce 1991 to byl zcela revoluční přístup. Z dnešního pohledu to bylo asi, třeba by někdo řekl, nedůstojný, protože byly třeba 4 na jednom pokoji, ale my jsme to vnímali, že oproti těm podmínkám, které ty lidi měli v komunistickém režimu, protože to bylo po revoluci, tak byly jako nádherný. Dodnes tu platí, že lidská důstojnost je prioritou. Aktuálně žije v domově 70 obyvatel. Řada z nich od svého dětství bydlí v malých domácnostech, které sdílí maximálně 8 členů. Pečují o ně přes den 2 až 3 pracovníci, kteří tak jako nepečují přímo, takže by jim zajišťovali hotelový servis, ale snaží se jim dopomáhat tam, kde oni si do pomoci nemohou. To znamená, učí je to, aby byli co nejvíc soběstační, a to se výrazně projevuje potom na kvalitě života i na vnímání, že ten člověk třeba je sám schopen, anebo jenom zmírnou do pomocí, vyžehlit si prádlo, sám se postarat o základní potřeby svoje. Tam, kde to možné není, samozřejmě, tak dopomáháme více nebo případně i úplně. Pomáhám v kuchyni to, co je potřeba. Třeba například jsem dneska dělal cibuli, prostě různé věci, co je potřeba. Dělám černý nádobí, leštím ho, meju a škrábu i brambory, cibuli. Aktivizační program má vlastně jediný cíl, aby ten klient dělal, co ho baví, aby my jsme našli společně se sociálními pracovnicemi, co ho baví, a umožnili mu to dělat. Z těch programů je tady například kanesterapie, nově bude i muzikoterapie, byly pracovní terapie v kavárnách, máme keramickou dílnu. Vize dílen je pořád stejná, každý jsme nějak užiteční a každý něco umíme, což je pro nás úplně to zásadní, zaměstnat co nejširší klientelu. Důležité je to, že každý může nějakým svým dílem přispět třeba k jednomu výrobku, na kterém se podílí 5-6 klientů. Vedle toho všeho má domov i vlastní kapli, kde se pravidelně slaví mše. O místní obyvatele je tak po všech stránkách postaráno. A jak se zdá, platí to i pro zaměstnance, kteří tady o lidi s mentálním postižením už 30 let láskyplně pečují. Když jsem sem přišla, tak jsem měla tu vizi, že já budu pomáhat těm lidem, že jsem tady pro ně, ale postupem času si myslím, že se ty role obrátily, že to vnímám, že spíš oni pomáhají mě. Tohle jakoby vnímám, že mi otevřelo oči, jako by víc nějaký svý sobeckosti a prostě fakt být pokorná. A vlastně pokora, to je takový jako slovo, který já mám hrozně ráda.